Bum. Nazdar, čago bello a teda. Víte, kdo jsem? Nebudu vám to ani říkat. Teď jsem si tyknul screenshot. Super. A já vás vítám u tutorialu. Tutorialu. Na můj dům, co jsem dělal v druhé sérii. Přestanu říkat to M a vrhneme se do práce. Jdeme počítat, jaký to má rozměry. Tady to má 5, mezi tímhle kusem dřeva a tímhle kusem dřeva to má 5. Pak to slidnete, i kdyby do jejich schody byste to chtěli dát, 2, další slide, další 2. Tady jich je 9, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ups, tu je jich 15, těch kostiček. Tak, 15. Dalších 9 tady je. Pojď sem. Tak, poslední. 2 a 2. Šup, tu to máme. Vysoký, to já jsem si to udělal 4, protože nemám rád, když mám strop jako takhle hnedka nad hlavou. Tak jsem to udělal 4. A teď se vrhnem na vyplňování to koblem. Bazinga, jsem zpátky. Vidíte, tak... Hele, kráva. Nazdar. Ačka, time set day. A tady taky něco vidíte. Vyplnil jsem to takhle, můžete se dodat takový vzor, ani nemusíte, pokud nechcete. Mně se tak líbí, single jsem to sice neměl, ale mně se tak zalíbilo. Tady otvor na dveře, tam taky otvor na dveře. Co to bylo? To je nějaký zabugovaný ten, ne? Zvuk. To nevadí, občas se mi to stane. Na střechu se budou hodit schody. Teďka, když už jsou ty schody rohový, tak to nemusím dávat žádný sleby, ale stejně si ho vezmu. Jen tak půjdeš se tu. Tohle potřebovat už nebudu snad. A vrhnem se na střechu takovým způsobem, že vlastně takhle schody budou tady, takhle. Super, to se mi povedlo. Tak, ještě, jo, tady vlastně teďka budou rohové schody. Nebudou rohové schody. Takhle budou rohové schody. Takhle a jo, takhle to necháme. A teď akorát budeme stavět nahoru, tady vlastně máme to samý. Tak. Čekal jsem tak. Teď se vlastně vrhneme na další patro, kdyby. Dalo by se tak říct, čekat tady tohle. Nevím, jestli tak nechat, ne, dám to takhle bez toho. Bude takový výstupek, možná, že to bude dokonce hezky na konci. Uvidíme. A teď vlastně střechu budeme dělat jednoduchým způsobem. Budeme prostě schody dávat takhle na sebe. Nechci tady rohový schody, žádný rohový schody. Tak, hop. Takže takhle zatím vypadá střecha. A teď vlastně vám ukážu, jak jsem ho postavil. Vynechal jsem ty rohové části, udělal jsem takhle, vypadá to pak líp. Ještě, ano, tady na tohle už jsem úplně zapomněl dodělat. Doporučuji protáhnout to, ups, to nejsou schody, tohle jsou schody. Protáhnout to ještě o jeden blok, kdyby přes ten domek. Vypadá to potom tak jako lepšejc.
Tady nahoře jsem dal half bloky dřevěný. Já říkal, že budeme potřebovat. A tady to protáhneme, stejně jako tam. Nezabralo mi to moc dlouho, asi 10 minut, ani ne. Tak, čekaj. Kuž, tady. Pojď sem. A ještě ty. A bum. Jseš tam? Tady se to protáhne taky, o jedno. Vidíte, že ta střecha pak bude vypadat tak lanc. Takže to okno nebude vypadat tak divně potom. Než kdyby tam ta střecha nebyla. Potom teďkon doporučuju, hodně doporučuju tady tohle vyplnit dřevem. Jinak by vám profouklo do střechy. Chy. Tak. Zase. Hodíme den. Tak. Před chvilkou jsem doposlouchal tenhle song, já ten song úplně miluju. Tak. Ještě pár kousků dřeva a vrhneme se na nastavení malé střechy. Tomu tady říkám velká střecha, to je tady tohle. To jsme teďka dostavili právě teď. Jsme to dostavili. Teď se vrhneme na stavbu malé střechy. Což není nějak těžký, akorát si uděláš tohle, sleduj. Uděláš si to takhle, jo. Takhle, myslím, že ještě jednou. Tadyhle a teďka dolů. Takhle, jo. Děláš to správně, já to dělám správně. Všichni to děláme správně a všichni jsou happy. Sleduj, teďka to snad bude vypadat dobře. Když tady bude rohový schod. No tak. Co jsi mi tam dával? Teď. To by možná mohlo vypadat dobře, uvidíme. Možná nakonec to změním. Změním na normální schodek. Tak. A už se pomalu blížíme k dodělání první části. Ale bloky nahoru. A... Ups. Teď konc. Doděláme. Počkej, já se asi zvednu, ať vám do toho moc nefoukám. Mám totiž sluchátka s mikrákem, tak si to vždycky musím dávat trošku výš, abych vám do toho nefoukal. A to znáte. Všichni asi, kdo máte sluchátka s mikrákem. Že? Tady, tu a kouš. Kouš. Ale no tak. Se nedokážu trefit ani na blbou. Lol. Tak. Samozřejmě half block a samozřejmě si možná teďka příknu. Ne, tak tady tenhle pocit nesnáším. Myslím, že ho nesnáší nikdo z nás. Myslím, že ho nesnáší všichni. Ne, tak to dám ještě o jedno. To. No, pocit, který si myslíte, že si už jdete už všíknout a nakonec nejdete. Nejhorší pocit na světě, co znám. Jestli mi sem teďka někdo vleze, tak ho zastřelím. Zastřelím, stáhnu z něj kůži. Tak. Ale ne, respektive tak. Počkat. Pán Bůh ochraňuj toho, kdo by mě zbudil ráno. Vidíte, takhle to vypadá. Takhle jsem takhle načisto ještě nevyplněno s ničím. Jen tak hnusná takováhle kocka. Když i takhle byste to mohli nechat, pokud byste byli moc líní na to si udělat pár fensů. Jo, tohle si ještě budu potřebovat. Kde seš kamaráde? Pár fensů, nějaký torčky. A teď vše. Teď vám povím, co bych udělal.
člověku, který by mě ráno vzbudil před 10. Teda před 12. O víkendu minimálně. A prázdninách různých. Jednoduše. Koupil bych mu štěňátko. Jeho nejoblíbenější rasy. Ale, tady jsem to dokonce udělal bobě. Počkal bych si, až by si ho totálně oblíbil a úplně se do něj zamiloval. Potom bych ho před jeho vlastníma očima zavraždil. A řekl mu, prosím, příště mě už nebuď. Děkuji. Samozřejmě si z vás dělám srandu. Já mám zvířátka velmi rád. Nic jste neslyšeli. Ne, vážně, mám je rád. Nejsem zoofil. To si nemyslete. Zas až tak moc je rád nemám. Nemusím si milovat. To je, kam asi říkat neměl, co? To je jedno. Teď se vrhneme na ofencování se tady. Pokud teda chcete, jo? Mně se tak líbí, páč to vypadá tak líp prostě. Že tam není jenom holý dřevo. Jo, a ještě taky ty lampionky, co jsem si tam kolem toho dal. To je z cobblestoneovýho half bločku. Kde pak šeš, kamaráde, tu šeš. Tu šeš, tu tě máme, paťem. To je jednoduchý, to si udláte tohle. Tohle. Víte, že jsem cobble. Na to dáte torčinu a teď si to ofensujete. Takhle, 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 takhle. Takhle, takhle. Buď, anebo já myslím, že jsem měl takhle ještě koblkocku. Jo, měl jsem tam koblkostku. Samozřejmě to dělat nemusíte, to si tam jenom ukazuju, jak jsem to udělal. Že to je vážně easy peasy. Tu, pojď sem. Tak, takhle to nějak může vypadat. Může třeba fans dát ještě takhle, podle toho, jak to máte rádi. Jak se vám to líbí. Teď. Vrhneme se na osvětlení. Doporučuji dát si ho takhle na každý roh. Teďka sem konc. A to vypadá tak hezčej, víte. Tak. Sem konc. Tu. Šupity, rupity, hupity, rupity, rupity, bum. Už jsme postavili náš dům. Teda skoro. Sem si můžete třeba dát sign, jako já na serveru. Který jen tak mimochodem zrušili. Já jsem si tam dal... Bad motherfucker. Tak. Takhle. Jo. A teď jdu udělat vevnitř. A pak vám ukážu, jak tam vevnitř vypadá. Takhle to můžete nechat. Pokud se vám nechce dělat horní patro. A chci vám ukázat, hele, tohle můžete využít třeba na ty, na furnace, jsem si od 1.4 konečně, můžete dát obrázky, do toho si můžete dát nějaký, co já vím, věci, můžete použít jako poslední záchranu třeba, nebo tak, můžete tam jen tak odkládat věci. A hele, takhle jsem si to vyplnil, mně se hrozně moc líbí šachovnicový vzorec, tmavýho, super, to jsem podělal. Tmavýho a světlýho dřeva. Ne, to nechci. Kde jsme? Tu jsme. Takže na sedmičku. A obolec. Tu. Tak vlastně se můžu zapnout. To je taky truhlík. A teď se vrhneme na dělání stropu. Takže sem ho dáme.
Pokud si tam můžete si dát IV, jak chcete, to už je úplně up to you. Čili úplně na vás. A já se vám zase ozvu, až s tím budeme hotovi. Jo, takže jsem vám jenom chtěl říct, takhle to vypadá. Vevnitř a teď konc dodělám strop. You are in the darkness. Hop. Trošku světla. Hop. Další trošku světla. Blbá trošku světla. Kam to dáme? Sem to dáme, že jo? Jo, taková troška světla stačí. Teďka semka doprostřed světla. A já vás tady vítám. Tady v mém podkrovním čemsi. Ups, se mi to začalo zrovna lagovat. Já to nesnáším. Tak, vypadá to, že se to trošku zlepšilo, tak pokračujeme. By the way, jsme nahoře. Dodělal jsem tady tu podlahu, jak si můžete všimnout. Teďka vyplňuju. Krásně. Tak, vyplnil jsem to. Pokud chcete, tak si se můžete hodit ještě schody. Může to vypadat trošku víc smooth. Se mi povedlo. Come on. I don't know. Yep. Tak a hádejte, co budu muset udělat. Vyjít sadem. A vylítnout se nahoru zpátky. Tak, hop. Když tam máš nohy, teď už ne, dobře. Tak. Ty-da-dy-da-dum. Tak, schody. Schodíky jedině pramen zdravý z posázaví. Výrobky mléčné jsou zdravé a věčné. Nebo jak to bylo. Jak já jsem tuhle pohádku vždycky nenáviděl. Nejhorší na tom je, že tahle písnička mi v hlavě zůstane snad 3000 let ještě dalších. Chcete-li dítěti něco, dejte mu praven zdravý z posázaví. Výrobky mléčné jsou zdravé a věčné. Super, teď se tam zase failuju. Tak, a ještě tu, come on. Jste poslední na řadě, bitches. Tak, můžete si to dát takhle, nebo ještě o jednu víc. To už je na vás. To už je na vás, jak se tam patnete, jak chcete. Čekejte si tomu, jak chcete. Put nebo pat. Pat a mat. Hell yeah. Tak, jsem ještě kolkové. Teďka pak vám ukážu ještě jeden super fígl, co se mi můžete udlat. Osvětlení vyřešíte jednoduše. Já teda preferuju to, že si prostě takhle dám krásně torčky, ono ti to takhle krásně osvětí celý ten hovňousek. Dělám si z vás srandu. Fence. A víte, co následuje?
Ofencovávání. Tak. Jistě, že ofencujem. Co jste si mysleli, já ofencuju všechno, co se dá. Ne, hlavně aby... Nemusíte to dělat, já tam dělám. Jen tak, ze sranče. Ze sranče. Já jsem chtěl říct slovíčko ze srandy. A z prče. A vyšlo to ze sranče. By the way, já a čeština se vážně nemáme rádi, jo? Jsme největší hejtři pod sluncem. Takže se vám předem omlouvám za moje přeřeky a... What the fuck was that? Přeřeky... A tohle jsem zapomněl. To pak nějak vyřešíme. Já vám do toho pískám, to se vám asi nelíbí, co? Sráč. Tak tady je venek, že jo? Tady máte venek, takže... Sem si můžete hodit... Co já vím, třeba do kříže. V okno, pokud jste křesťánkové. Pokud ne... Tak si to okno můžete udělat tak, jak já. Smile. Smiling forever. Da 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 da. Teďka se omlouvám, nejspíš vám prasknou oční i ušní. Praskne vám všechno. Dokonce i mě. Přestane na chvíli mluvit hlas, protože zaspívám. Baby. Dělám si celá srandu, nezemřel jsem. Ale skoro jo. Zaspíval jsem jenom jedno jediné slovo z výbrovýho songu. Řekl jsem jenom baby. Já už nebudu moc říkat ani baby, pro boha, to je zmrt. Baby bylo jedno z mých nejoblíbenějších slovíček. Poté jsem uslyšel písničku Baby od Bíbra. Teďka bych mu chtěl sdělit jediné. Prosím, přestaň. Používat ve svých písničkách moje nejoblíbenější slova. Bitch. Tak, ale to bylo trošku od tématu. My se tady přece jenom věnujeme stavbě ber... Oh, to jsem nedomyslel. Tak jo. Ta ta ti di dam ta da da ta tam tap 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 tou. Tak, šikulkové. Šikulkové šikulíni. Teď na to patnám schody. Já vím, ty schody jsou tady také divňouské, ale budou mít ještě jeden význam, to vám potom ukážu. Respektive ukáži. Tak, a jsme tu. Můžete si to samozřejmě ofencovat, pokud chcete. A taky nemusíte, pokud nechcete. A teď vám chci ukázat ten fígl. Nejspíš ho znáte. A to ten. Že když si hodíte takhle česty, tak sem ještě jednu třeba... Mezi to si dáme třeba torčky. Jak chcete. Taky samozřejmě můžete otvírat, protože nahoře máte schody. A i když ty schody máte třeba takhle. Jo, stojíte. Dáme ještě ten druhý. Tak to furt můžete otvírat. Což je vcelku užitečné. Protože se můžete takhle hodit do toho. Pak si třeba další česty dohodit takhle. Jo. Budete mít tu, tu, až je třeba tu, pokud budete chtít, pokud se vám to bude líbit teda. Takhle, šup. Takový super čuper sklad tu můžete mít. Můžete, dalo by se říct, že to můžete mít až takhle po stropu vlastně, až kam došáhnete. Hele, to vypadá vlastně zajímavě docela dost.
Tak vidíte, tam ještě došelete. Ještě tam byste došeli. Lol. A to je také jenom fail, víte jak. Zkouším si to tady do kamery. He, ale to vypadá zajímavě. Přinejmenším zajímavě. No nevadí, teďka vám chci ukázat, jaký význam budou mít ještě tady tyhle trojitový schody. Vážně jsem řekl trojitový schody. Oh my god. A to ten. Že vy. Si takhle, tady. Přímo teď. A přímo tady, oh yeah, můžete si udělat takový vstup krásně sexistický. Až do vašeho dolu. Vidíte. Pak si tam udělat 3 minuty. Hodíte si sem dveřové. Kde jste dveře? Tu jste dveře. Šup, a máte tam. Takže vlastně pak nemusíte někam jenom chodit. A tu máte. Bum, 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 ding dong. A to je vlastně takhle celý můj dům. Pak si sem ještě můžete dát nějaký postele. Udělat si grupáč, to už je na vás. Dobře, tak jednu vynecháme, to už asi moc, že? Tak, schody, blablabam, můžete koukat ven. Tady máte postele na grupáč. A vlastně už si to vybalíte, je na vás, úplně na vás. Jenom jsem vám chtěl ukázat, tohle se mi fakt líbí, to asi někde použiju. Páč si parav, a super lagy. Nepadej. No, tak já zatím budu mluvit. To bude asi vlastně všechno, protože stejně už jsme to dodělali. Tak já se s vámi pro tenhle tutoriál loučím a těším se na vás. Nebo vy se těšte na mě, jak chcete. Na u dalších dílů Let's Play z Minecraftu. Možná i jiných her, podle toho, co kde, jak se ženu. Ale zatím čekejte jenom Minecraft, nic jiného. Takže zatím, ciao bello.